Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, naprosto nečekaného. Dneska si řekneme něco o tom, že se teďka nějak má do zákona dostat zpátky, vrátit to, že rodiče můžou poslat svoje děti do pasťáku. Tak jdem na to. Tak, kdo jste viděl moje předchozí video, tak víte, že jsem teďka doma, protože se nám narodil třetí prcek, to se asi dostane taky do tohle videa, který je ale úplně bez přípravy, úplně od boku. Tak, dneska musím jít výjimečně do práce, na skok, takže jsem měl chuť po cestě natočit video, protože na to už jsem jako zvyklý po té cestě, jakoby ty statické videa někde z přírody, s ptáčkama, s lepším zvukem, to není prostě ono. Tak jo. Ta moje nepříprava je i o tom, že přesně nevím, jak to s těma zákonama je, jen jsem četl jeden článek a tak nějak jsem o tom začal přemýšlet a říkal jsem si, že k tomu mám jako takový jako zas názor nějaký zajímavý. To určitě posoudíte sami. Jde o to, že až do roku 2017 bylo v zákonech to, že mohli rodiče poslat svý děti normálně do pasťáku, do polepšovny. Pak to z toho vypadlo a už to může udělat jenom soud. A teďka ale je nějaký návrh novely zákona, nevím v jaký fázi je, dávám odkaz na článek do popisku, o tom, že by to mohli rodiče tam poslat ty děti do toho pasťáku. Jo. A hned se samozřejmě na to snáší jakoby kritika, jsou pro a proti, a zase jsme tady u té naší rozdělené společnosti, že nějaký konzervativní a lidi, nebo já nevím, lidi, kteří si myslí, že ty děti jsou nezadatelné dneska a tak, tak nějak zatím asi stojí. Já nevím, jako, který typ člověka je pro a který proti. Jo. Ale jde o to, že jakoby já jsem nějakým způsobem taky jako pro. Protože to naráží na dvě takové věci. Na to, jak vlastně obecně změny společenské můžeme regulovat pomocí zákonů, a taky o tom, jak vychováváme svoje děti. Tak to jsou taky dvě věci, o kterých si mluvit. Protože ta vada těch dnešních jakoby prostě to, těch zákonů a to, jak se zavádí tyhle věci do praxe, je taková, že to trvá prostě všechno strašně dlouho. Jo. Nebo ne strašně dlouho, trvá to třeba rok, dva, než něco začne platit, 2-3 roky, anebo 10 let se nějaká změna nezavede, nebo nějaká se nezavede vůbec, jako já nevím, reforma penzí a tak, jo. Mluví se o tom furt dokola, nebo teďka chcem digitalizovat, třeba teď se chce digitalizovat, jako protože to chtějí všichni, kromě Pirátů, to nejenom chtějí všichni, tak se teď schválil první zákon, nebo se schvaluje, který jenom definuje nový termíny, aby vůbec se ta digitalizace mohla zavádět. Jo, ale než se zavede ta digitalizace, než ty úřady to začnou používat, tak to bude trvat takovou dobu, že to je prostě, jakoby ten efekt člověk ani nepocítí, a hlavně ale ty politici ani zase za to nemůžou jakoby schrábnout nějakou tu pochvalu, nebo nějaký úspěch pro svoji kampaň a tak. Takže takovýhle změny nejsou znát, těžko se prosazujou, musí se to odpracovat, jo, a to ty politici, kteří mají vidinu jen těch 4 let, hele, má tady zavírka, tak to prostě je to takový divný, jo. Nedělají to, nebo nechtějí to dělat, nebo je to prostě takový neprosaditelný. Takže já to vnímám tak, že takový změny se jako mají se dělat, ale prostě je to s nima strašně těžký. Jo. A pak vedle toho máte změnu, která znamená jenom to, že ten zákon, který je nějak teďka nastavený o tom, s tím posíláním dětí do pasťáku, takže vlastně se jenom zase trošku upraví, přidá se tam jedna věta do té novely a najednou to zase celý může jakoby fungovat. Jo, že to je vlastně strašně jednoduchá změna, která i viditelně se nějak mediálně dá prostě zpracovávat, protože v tom titulku to prostě vypadá bombasticky. Jo. A jako rychle se to prosadí, takže takovýhle změny, když se dělají, tak prostě jsou jako efektivnější. Jo. Jenom takový jakoby napravování nějakých jednotlivostí, který prostě, že se znovalizuje ten zákon jenom v nějaký jedné větě, v jednom odstavci, v jednom paragrafu, a je to vlastně vyřešený, jo? Že se vypustí jedno slovíčko na konci, nějaký přílepek, že se vypustí jedno slovo na konci, a vlastně to pak jakoby funguje, jo? Takže takovýhle změny vlastně jakoby z určitého hlediska dávají smysl, jo? Ale samozřejmě pak záleží, jestli jsou dobrý nebo špatný. Jo? Což mě připomíná třeba teďka se zase projednává další zákon o tom, že by měli poslanci, nebo poslanci, všichni veřejní činitelé, že by měli jakoby evidovat lobbystický kontakty a lobbystický schůzky. Teď zase proběh článek, že by to měl i prezident evidovat, což Ovčášek s tím souhlasí, jakože jako klidně, že to je stejně zbytečný, že oni o všech schůzkách všechno říkají, takže jako klidně to zveřejňovat budou, má se to vztahovat i na Mlynáře. Jo. Takže to je taky takový, to je prostě se chystá zákon o lobbingu a pak se tam přidá jenom jakoby detail o tom, že to má evidovat i prezident republiky. Ovčáček řekne, že už se to dělá, že to je jakoby zbytečný, že to je vlastně zbytečný, ale
ten význam toho, že to bude evidovat i ten prezident a zveřejňovat, tak to má prostě, to není o tom, že jakoby by to bylo, on ani nemůže být trestaný za to, že třeba by jakoby tam dělal nějaký nekalosti, jo. Ale čistě o tom, že za prvý to vyšlo nějaký symbolickou zprávu o tom, že ten dohled je i na těch nejvyšších místech. A i on za to pak ponese nějakou politickou jako zodpovědnost, bude to prostě jenom transparentní, a i když to je jakoby zbytečný, tak to má, a nemá to jako efekt nějaký jako reálnej, tak takhle symbolicky to má velkou hodnotu a je to prostě jenom to, že ten zákon se rozšíří prostě o jedno slovíčko, jako že se to vztahuje i na prezidenta, jo. Jo, to stačí fakt, že v tom zákoně je to jsou vyjmenovány ty konkrétní pozice, tak se tam připíše jenom jedno slovo, že i teda prezident. A je to hotovo, jo. Takže takováhle změna má pak velký efekt. No a to se vracím zpátky k tomu pasťáku, že vlastně, že tím, že se tenhle zákon jenom takhle trošku upraví, tak vlastně může zafungovat rychle, velmi dobře a tak, a pár lidem se to bude, jakoby pár lidem, nebo nějaký skupině se to bude líbit. Samozřejmě teda je to téma taky kontroverzní, já jsem koukal hnedka, který teda politici pro to hlasovali, což bylo super, já jsem prožil ten článek a říkal jsem si, to já chci vidět, kdo pro to hlasoval, jako který strany, že jo, protože jako s tím nesouhlasím, jo, ale souhlasím i nesouhlasím, jako objektivně, jakoby jsem pro z nějakých důvodů, ale jakoby nějak vnitřně s tím nesouhlasím, protože by to mělo být jakoby jinak, ale vím, jak to jinak je strašně obtížný, jo. Tak jsem si říkal, tak doufám, že pro to nehlasovali třeba Piráti nebo tak, že? A v tom aktuálně článku, který máte v popisku, tak na konci je prostě seznam těch politiků, kdo pro to hlasoval, celý SPD, že jo, KDU, ČSL, nevím, jo, ale určitě tam nebyli Piráti, ze Starostů tam byl jeden člověk, jo, takže zase jsem si tam takový to liberální trošku jako ukazuje a tak. Takže na základě tohohle třeba si můžete udělat obrázek o té své straně, jo, podle toho, jaký názor jakoby prosazuje. No a ten důvod, proč se to teda prosazuje, je fakt o tom, že některý rodiče, ta argumentace, to byla i v tom článku, tak já nevím, no, těch argumentů může být víc, jo, to se můžeme pobavit v komentářích. Ale ta argumentace je taková, že ty rodiče, když už ty svoje děti prostě tak jako nezvládají, tak prostě už nemají nějakou jinou šanci. A musel to pak rozhodnout jenom soud a oni s těma dětma nevědějí, co dělat. A zároveň tam přímo byl argument, že když už ty rodiče jim třeba vyhrožujou těm svým dětem, jo, že když prošlo by tak ty lábno pasťáku, tak to pak nemůžou splnit to svou výhrožku, protože jim to ten soud zakazuje, že i prej rodiče volají do těch pasťáků a ptají se, jestli tam můžou přivést to svoje dítě, a ty ředitele jim říkají, že ne, že to prostě zákon zakázal, že od roku 2017 to nejde prostě, takže ty rodiče to chtějí dělat. Takže prostě když už jim vyhrožujou, tak aby mohli tu svoji výhrušku splnit, což je jakoby výchovně jako správně, že když už dítěti vyhrožujete, tak byste to měli pak to svoje slovo dodržet, ale prostě to je tak absurdní situace, že prostě vyhrožuješ takhle pasťákem tím dětem, tak to, tak je to prostě praštěný. Hele, a proč mi ten zákon obecně taky jakoby zase tak nevadí je, protože ono to funguje stylem, že za prvý obecně je nějaká vrstva sociální, kde se dá s těma rodinama pracovat a nějak je podporovat a nějak to řešit tyhle ty případy. Ale i přímo, když už začnete řešit ten pasťák, tak tam jsou nějaký dvě ještě, co to tam bylo, nějaký dvě schůzky nebo nějak, prostě není to hned, že ty rodiče řeknou, chci svoje dítě poslat do pasťáku a hned druhý den tam jde. Ale je to prostě nějaký proces. Takže to bude asi fakt ve výjimečných případech, by se to stalo. No, kdy už to asi fakt dává jakoby smysl. No, že to není zas tak jako úplně ten zákon prostě úplně nějaký jako zneužitelný nebo něco takového, jo. Nevypadá to tak, jo. A v tom právu to takhle bylo a pak se to zrušilo, protože to prostě je zase proti nějakým právům, ať už českým, evropským nebo tak, jo. Jakoby z toho humanistického, liberálního prostě hlediska to je špatně, jo. Takže tak. Takže proto ten zákon zase tak nevadí. Ale mě tohle prostě, celý tohle téma, mě úplně rezonuje s tím, o čem já teďka přemýšlím a nevím, jestli o tom točit video, a tak se to hodí do tohohle videa. Je to, že jak jakoby chováváme ty svoje děti, jo. Protože třeba příklad těch našich dětí, který hodně sedí jakoby u počítače a s mobilama, a teďka všude se mluví o tom, jak ty mobily, jak jsou jakoby škodlivý a ty technologie a sociální sítě, jak prostě nám kazejí ty děti a jak ty děti nechodí ven. Teď v Respektu bylo o tom jakoby článek velký o tom, jak to dětství se prostě proměnila. Nemůžu ne, vole. A mě troubí. To byly na ty přede mnou asi, ale stojí tam tři auta, jako. Jo, jak se to dětství prostě proměňuje, jak ty děti už, jak je to prostě celý jakoby jiný, a my vlastně nám se takhle, máme ty svoje děti, každodenně s nima jakoby pracujeme nějaké, na ně působíme a tak, a vůbec nevíme, do jakého světa se prostě dostanou a jak je vlastně teda vychovávat, a co je špatně a co je dobře. A já prostě pochybuju pak o sobě jako rodič, jestli tomu dítěti dávám všechno, co bych měl, jo, protože zase ta naše strava je jako veganská, že jo.
a teď ty technologie, teďka prostě, já nevím, nedrtíme, aby se učili básničky a písničky, čtu jim pohádky třeba, ale čtu jim mašinku Tomáše, takže třeba nezná ty klasický pohádky, jo. A teďka teda už jsme ho přihlašovali do školky a bude do školky a já si říkám, jak tam bude jakoby fungovat a jestli jakoby teď tam bude problém s těma učitelkama, ať už s tou stravou, nebo prostě s tím, že prostě nemluví, ještě pořádně nemluví, teď má jít na 5letou prohlídku. A já si říkám, jakoby pochybuju o sobě jako o rodičovi, jestli to jakoby dělám správně nebo špatně. Jo. A pak vlastně si přečtu ten článek o tom dávání dětí do pasťáků a vlastně mě to nějakým způsobem uklidňuje, protože si říkám, ty vole, jakoby o čem ten život a svět je, že já se tady strachuju o tyhle ty jednotlivosti, jakoby jestli umí říkat básničky, jestli umí říct správně r, ale vlastně jestli to ten člověk a dítě, jestli bude úspěšný v tom životě a jestli bude prostě nějak fungovat v té společnosti, tak to stojí asi jakoby na ničem jiným. Nakonec to stojí na tom, že zase jaký příklad já dávám jako rodič, jaký k ním mám vztah, jestli prostě je to vztah o nějakým jako respektu a lásce třeba, jo, i když jsem prostě, já nevím, cholericky, nemám na ně vždycky čas a tak, jo, a neuspokojím vždycky všechno na jejich očích a trpějí nějakým způsobem občas nějak, tak prostě to je pořád asi důležitější. Jo, nějaká větší hloubka než to, jestli teda umí nějaký ty pásničky a co jí, hlavně, že prostě má teda všechny živiny, které potřebuje, tak tohle teda hlídat a tak, jo. Ale že prostě třeba v tom dětství není tak úspěšný, že není tak dobré jako ostatní děti, jo, ale spíš záleží, to si jakoby o sobě myslí, jaký má hodnoty, jaký máme vztah mezi sebou. Jo, a spíš to měřítko je pak o tom, jestli vůbec v tom životě je nějak defaultně spokojený ten člověk a to dítě mu je, než, jo, a nebo jestli skončí prostě v pasťáku, jo, nebo jestli nějaký jakoby dramatičtější věci, nebo jsou, je spousta dětí, je třeba ne v naší zemi, ale v jiných zemích prostě, kde není jakoby ta úroveň, já nevím, bezpečnosti, nebo prostě obecně ty kultury zas tak vysoko, jo, že prostě jsou tam děti, žijou prostě, já nevím, v chudobě, v hladu, jo, nebo jsou prostě nějakým způsobem trápený nebo zneužívaný a takovýhle věci. Nebo žijou v nějakých prostě getech a sociálně prostě úplně vyloučených lokalitách, kde jakoby se za ty svoje tkaníčky sami nevytáhnou nahoru, nebo to jsou prostě vzácný případy. Ale ty lidi nemůžou ten svůj život takhle jako změnit. A fakt žijou v podmínkách jiných, než žijeme tady my, kde prostě ten život, kde můžou jakoby skončit hůř nějakým způsobem, ale taky nemusí, jo. Tak ten život je nějakým způsobem kvalitní. Ale prostě řeší tam úplně jiný problémy než to, jestli moje děti, jestli špatně vidějí kvůli tomu, že koukají do počítače, nebo jestli umějí správně mluvit česky, si mě říct r, a l, a tak, no. Že prostě tak. Takže posílat děti do pasťáku. Jak říkám, jo, já ten zákon mě zas tak nevadí, protože tam jsou tam nějaké jakoby pojistky na to. Není to jakoby hnedka, že můžete druhý den to dítě poslat do pasťáku. Fungovalo to takhle dřív. A ty rodiče, kteří už prostě už natolik selhali v té své výchově, že prostě už to s těma dětma jinak jako nejde. Stejně to dítě, když ho nemůžu poslat do pasťáku, asi, tak to dítě bude stejně někde na ulici nebo něco fetovat, nebo já nevím. Jo, to jsou zase takový zkratky. Jo, ale i ten pasťák pomůže mu nějak. Jo, oni zase argumentují tím, že v tom pasťáku je to nějaká disciplína, řád. Možná to nějakým způsobem pomůže. To by spíš pomohlo, já nevím co jiného. No. Tak pasťák, dobře. No a úplně jsem vynechal jakoby tu stranu těch argumentů jakoby proti, nebo jiný řešení, že právě ty odpůrci toho, tak jakoby, že by to mělo být jiný řešení, že by se mělo pracovat přímo v těch oblastech sociálních s těma rodinama, jo, nějaký vzdělávání, nebo vzdělání dětí, nějaká sociální práce prostě a odchytávání těch případů a nějaká prevence toho a tak, ale to jsou všechno tak neefektivní, jakoby neuchopitelné věci, které budou jako kdo ví kdy funkční a zaberou až za generaci třeba. Jo, proto jsem dával na váhu jakoby ty rychlý zákony, kde jednou změnou slovíčka se něco udělá nějaká změna, která může mít nějaký efekt, jako nějaké, já nevím, jestli dobrý nebo špatný, to těžko teď neposoudím. Jo. Ale vedle toho ty odpůrci, proti co navrhují, pojďme řešit něco jiného, tak ten jejich protiargument je úplně bezubej. Jo. Tak se pak vůbec nemůžu divit tomu, že lidi za prvý chtějí, teda, aby to posílání do pasťáku jako fungovalo. Už čistě kvůli tomu, že takhle chtějí řešit ty své problémy, ale že to je zároveň jako změna, která je, prostě je vidět, dává smysl a je strašně je pochopitelná, co znamená, než nějaký neuchopitelný sliby o nějakých sociálních pracech, které se teď dějou, budou se dít prostě později. Takováhle jakoby politika, která prostě nemá jakoby reální dopady, tak prostě potom nefunguje. To už se mi nabíhá jakoby myšlenky na zase na video na jiný téma, co se týká třeba teď těch Milion chvíli pro demokracii a tak, nebo Piráti, jak fungovalo. To jsou prostě úplně
zase to už je jiný téma, tam nechci jako dobíhat. Ale že prostě tohle ta rychlá, reálná politika, že jako dává smysl. Skoro, že to je na takovým blbým případě, kdy prostě rodiče se lžou ve výchově natolik, a to nechci říkat vůbec, že to je nějaký rama, taky částečně mu prostředím a tak, ale mají to v rukou ty rodiče, podle mě. Že pak musí ty svoje děti poslat do pastňáku, kde se asi zas tak jako nespraví. Ne? Takže tak. Asi půlce jsem myslel, že to video, že ho vypnu, a nakonec jsem se nějak rozpovídal, tak to pak nějak snad se stříhám. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Tyjo, to jsem zase otevřel témata. Musím nějak napsat Adolfovi, že to není o politice, aby to spoutnul dokonce. A všichni lidi, kteří nemají rádi videa o politice, tak třeba je to zaujímavé, no, je to trošku i o ty výchově. Já si to dám do obou playlistu. Jo, komentář, like. Pokud jste tady poprvé, tak jste to stejně nedokoukali, až jsem, tak odběr, to je jedno. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak a zpátky k Markovi Chlípkovi a jeho videu, vaše komentáře. Marku, kdybys to náhodou na tohle video moje koukal, tyjo, to nevím, jestli vůbec na mě koukáš, tak já mu tam napíšu komentář, že to video jeho je dobrý. Tak jo.